až princezně ukážu hasičský záchranný vrtulník. Co to bylo? Je, dráček. Ahojký dráčku. Můžu ti pomoct? Opatrně, málem si mě trefil. Haf, vodní děla. Kam letíš? Oni mají škytavku. Nechtějí střílet ohnivé koule. Haf, brýle! Musím ty dráčky zastavit. I tu jejich škytavku. Do oblak a ještě dál. Haf, vodní děla! Rozdělávají požáry rychleji, než je stačí hasit. Musím zkusit něco jiného. Dráčci, pomůžu vám s tou škytavkou. Leďte sem! To nic, když se napijete vody, pomůže vám to s tou škytavkou. Můžeme? Hej! Děkuju ti, Sky. Žádný problém. A pokud jde o vás dva, zůstaňte cool. Se blíží. Přední trapák se zasekává. Radši se vrátím zpátky do garáže. O, co to je? Danny, to jsi ty. Jsem odvážný Danny X. Co tam nahoře děláš? Chystám se zlomit rekord v nejvyšším skoku do vody v historii v Adventure Bay. Jdeme na to. Pro extra suprovost je čas na pyrotechniku. To je součást show? To rozhodně není součást show, Danny! Víš, že začíná hořet, skoč! Rychle! Danny, skoč! Hoří! Co? Tohle bude ten nejlepší skok na světě. Neslyší mě. Musím ten požár nějak uhasit. Sledujte můj kousek. Tohle bude totálně mega suprový. Haf! Vodní dělo! Věž je poškozená, zřítí se. Haf! Trapák! No, Danny! Danny! Aha, říkal jsi něco, Rocky? Skoč! Ha, neříkej dvakrát, kámo, odvážný Danny X skáče! Rocky, viděl jsi to? To bylo bezvadný. Aha. Bylo to bezvadenny. Jistě tu věž dokážeme recyklovat v něco suprového. Skvělý nápad, Rocky. Můžeme postavit super duper rampu. Jo! Se blíží. Ten opuštěný zlatý důl musí být někde tady. Aha, čas opatřit si zlaté hroudy.
Pojď. Už to bude. Hoří. Pomoc! Pomoc! Hoří! Vidíte, voda pomáhá. Takhle se hasí. Požár! Není to strejda Otis? Promiňte, musím jet. Termovize. Tamhle. Jsem připravený na haf záchranu. Wow, ale s autem se tam nevejdu. Musím tam pěšky. Hledí. Vydržte, strejdo Otisy, už běží. Ojoj, to není dobré. Honem, Maršle, začíná tu přehořívat. Je tu jako v komíně. Maršle, ty jsi zlatý pejsek. Vydržte, strejdo Otisy. Voní dělo. Juhu! Zvládl si to, Maršle, zachránil jsi mě. A já našel hroudu zlata. Strejdo Otisy, myslím, že to je lžíce. To mě podrž. Máš pravdu. Už se blíží. Vidíte, Číči? Můj nový vlak přiveze lidi do Foggy Bottom během mžiku. Zvlášť, když použiju raketový pohon. Radši to zajedu omrknout. Jedeme na zelenou. Já vím. To palivo dělá vlak super rychlým. Tak s Bohem, palivo. Vodní dělo. Oheň uhašený. Teď uklidit tu havárii. Vysavač. Ach ne, to palivo rozstavilo koleje. Jak to jen spravím? Pro někoho odpad, pro druhého poklad. Krapák. Tak, podíváme se, jak dlouho asi potrvá dojet do Foggy Bottom. Hotovo. Foggy Bottom, tak už jedu. Fajn, už jedeme. Starosto Humdingere, zpomalte. Právě jsem opravil koleje. Ajaj. Pomozte mi, Číči. Jak ho jen zastavím? Už vím. Musím ten vlak zastavit. Proč vlastně musím odnést vás dvě až domů do Foggy Bottom? Já jsem starosta a nosím jen sebe. Pane starosto. Už se blíží. Dnu na otevřeném moři se nic nevyrovná. Jen já, vlny a jemný slaný vánek. A grilované krevety mi teď přijdou pěkně vod. To je ono. Už jen pár minut a budu mít hostinu hodnou kapitána. To je větší oheň, než jsem chtěl. Jsem připravený na záchranu.
začnete, je tu Marshall. Nemůžu na moře, ale přes molo se snad k tomu požáru dostanu. No tak, vydrž. Wow. Žádný strach, kapitáne, mám to pod kontrolou. Mega voní tělo. Ups. Jsem v pohodě. To bylo ofous. Děkuju, Marshle. Žádný problém, kapitáne. Patrola vždycky spěchá na záchranu. No. Vaše loď. Tím se netráp. To hravě spravím, jen je to trochu víc opečené, než jsem plánoval. Už se blíží.